Už bude jedna, maximálně dvě další improvizace. Já ještě než přijdou hráči, bych poprosila dva dobrovolníky ze zadních řad. A jediné, co po vás budeme chtít, abyste posunuli, máme tady pár rekvizit, máme tady tři židle, kanapa, abyste nachystali scénu tak, jak byste chtěli, aby se v ní hrálo. Dva z vás, kdokoliv, kdo máte chuť tady s tím pošoupat na chvilku. Chápete, že já vzhledem ke svému stavu nebudu ničím tady šoupat. Proč to nemůžou být ty první řady? Zeptejte se sami sebe. Zkuste si odpověď. Tak, první řada to může být také, kromě já bych ráda, aby si zahrál a zkusil i něco jiný diváci. Ale pokud se někdo nepřihlásil. Ano, děkuji. Takže dvě ženy, ale muži se nabízeli. Dvě ženy. Prosím, pomůžete ženám. Jeden z vás, pomůžte ženám. Nastavte tady židle. Židle, jak by to bylo vypadat? Tak, teďka vidíte to, co improvizátoři nemůžou dělat. A děláte to vy, že si navzájem říkáte, ne tam, improvizátoři si navzájem nahrávají a podporují se. Dirigují. Jinak. Ne, obráceně, nohama. Možná můžete radit, vy možná. Nohama za to. Jo. No, měli jste jít vy. No. Barvej stoleček. Tak, to se mi váže, no. Fudorovi, co ty běží lepší? Skvěle, já poprosím hráče na scénu v takovém běhu, abyste se přišli podívat, co se stalo. Já vás požádám, všimli jste si
něčeho jiného na hráčích oproti první polovině, možná i na mě. Jsou starší o 15 minut. Oblečení. Stromeček. Vybrané. A víc voníme, že? Samozřejmě. Ano. Navzájem. Tak.